Hokejový čas se nachýl a táborské mužstvo se v podstatě už za několik desítek hodin ponoří do atmosféry nového ročníku druhé hokejové ligy. Takže nastal správný čas nahlédnout do zákulisí příprav na soutěž a těmi nejlepšími průvodci budou trenéři táborského týmu Richard Globo a Jakub Gilov. Pánové, já vás tady vítám a na začátek jednoduchá otázka. Stoupá nervozita nebo případně jaké pocity aktuální to provázejí? Tak já si myslím, že asi adekvátně tomu, jak se přibližuje soutěž, ale je potřeba říct, že tým pracoval dobře od letní přípravy, tak v srpnu na ledě, takže jsme spíš natěšený než nervózní. Nezbývá než souhlasit. Nadcházejícímu ročníku předcházela téměř dlouhá předsezonní příprava, tak jak je zvykem, nejprve na suchu, pak na ledě. Jaké hodnocení pro ní máte schované, jak se vám zamlouvala a co všechno přineslo? Tak z naší strany jsme vlastně s obdobím květen, červen, tak potom později srpen, září spokojení. Zapracovali jsme Lukáše Pavláta jako nového kondičního trenéra, který odvedl velice dobrou práci na ledě. Taktéž v podstatě spolupracoval s námi i na složení tréninku, tak aby to mělo i kondiční hlavu a patu. A ten srpen asi není pro nikoho úplně příjemný, ale jsme s tím spokojení, odehráli jsme 6 přípravných utkání, což nám přišlo jako dostačující. Měli jsme jich vlastně 5 v srpnu, pak přišla nějaká pauza, kde jsme hra za tým znovu otestovali a další poslední prověrka byla teď s Brodem v pátek a bylo to směřované tak, aby hráči až začínali kam měli chuť. Zmínil jste přípravné období, částečně už jste mi odpověděl ohledně otázky přípravných zápasů, kterých bylo méně, než byli fanoušci asi zvyklí. Proč jste se tak rozhodli? Tak vzhledem k tomu, že předpokládáme, všichni si přejeme, aby sezona byla dlouhá, ze zkušenosti z minulé sezony, ta sezona pak je opravdu dlouhá, tak jsme zvolili model, kdy těch přípravných utkání bylo schválně méně, aby ten tým opravdu se těšil na ligu a spíš jsme se věnovali tréninku a věříme, že tahle věc se nám vrátí nebo se nám ukáže až samozřejmě mnohem později v sezóně, až úplně na jejím konci. Ukázaly se vám v těch utkáních nějaké zajímavé indicie, ať už jsou to nějaké hráčské vazby nebo složení jednotlivých formací a podobně, nějaké konkrétnější věci? Nějakou představu už jsme asi měli, když se ten tým skládal, jak by to asi tak mohlo vypadat, samozřejmě vždycky ta realita je pak trošku jiná, ale zatím nějak ty útoky jsme poskládali například poprvé do ty liney, dvojice i obraný páry a zatím to drží, necháváme to a uvidíme, až začne liga, jak vlastně se to vyvrbí dál. A jinak, co se hry týče, tak ten tým je z půlky novej, takže jako navázat na to, kde to bylo loni, úplně nešlo. Spíš opravdu se začíná trošičku odznova a my musíme kvaltovat, aby jsme co nejrychleji stihli většinu těch věcí prostě jako zvládnout teď a být nachystaný dobře na středu. S tím možná souvisí další dotaz. Dá se už nyní tak nějak určit, kde hledat devíze, nebo naopak, kde vás ještě tlačí bota a musíte na tom primárně pracovat před sezónou nebo před těmi klíčovými okamžiky té sezóny? Jsou trvalé. Jak říká Ríša, je těžký jako navázat tam, kde jsme skončili. To znamená ta hra by se měla zlepšovat. Jo? To znamená říkat teďka, v čem je ten tým slabý, silný a tedy by nedávalo smysl. Samozřejmě s přibývající sezónou se nám budou ukazovat věci, na kterých je třeba pracovat. Zaměříme se teď na start sezony. Řešíte před tím úvodním zápasem s Kladnem nějaké výraznější starosti nebo jde mužstvo do boje v plné svěžesti, v plné síle? Věříme, že jde do boje v plné svěžesti a v plné síle. Není tam nic, co bychom měli řešit teď. A zdravotní stránka? Všichni by měli být nachystaní k tomu, aby podali co nejlepší výkon ve středu. A jenom doplním, že dneska přišla i dobrá zpráva ohledně Tomáše Hubaty, že ten by měl být v řádu 2-3 týdnů nachystán do hry. Považujete za výhodu, že začínáte sezonu dvěma domácími zápasy, nebo může to být na druhé straně svazující v něčem? Myslím si, že to může být jenom výhoda, i co se fanoušků týče. Až na tu přípravu těch zápasů nebylo moc, takže doufám, že jak my, tak všichni fanoušci, celé město se těší, až ta sezona začne a vlastně hned na začátek můžou vidět dva domácí zápasy, což si myslím, že je ideální. Z toho ten druhý samozřejmě derby s Příbramí, což je
myslím si, že v tabulce a hokejově z největších rivalů, který v skupině máme, takže ten určitě nabídne zajímavou podívanou. Obneďme teď list přímo k vám. Oni jste naskočili do již rozjeté sezony, letos jste stanovili, tak říkajíc, už na startovní čáře a iniciovali tady řadu změn a novinek, které se převáděly do praxe v té přípravě, už jsme o tom mluvili. Stihli jste se zříct táborským prostředím, ať už po sportovní stránce a hlavně po té osobní. Jak se vám tady zamlouvá všechno, co se týká tábora a místního hokeje? Já začnu, protože já to mám jednodušší, já jsem totiž lenivější než Ríša, takže já nechodím tady pěšky, já jezdím autem, přiznám, tak je tady na mě vidět, ale teď bez nějakého podlejzání a tak dále, musím říct, že tábor je opravdu nádherné město a jsme hrozně rádi, že můžeme být tady součástí místní organizace, takže teďka si to jako užívám, jako určitě. Richard Beta, sportovní stránka. Co jste, jaké jste tady našli zázemí, jaké jste tady našli, v jaké kondici jste našli ten táborský hokej? Já si myslím, že na druhou ligu je tady nadstandardní zázemí. Povedlo se nám prosadit i pár novinek, takže jsme to doufáme ještě posunuli o kousek dál a přiblížili to k tomu stupni, kam se vlastně chceme dostat na konci sezony. Takže doufáme, že jak kulturní, tak sportovní zázemí v táboře bude jen zkvétat. Zmínil jste konec sezóny, ke kterému všichni směřujeme, takže ptát se na nějaký sezónní cíl nebo přání je asi zbytečné. Máte ale takové nějaké jiné plány, které by tu cestu měly provázet? Co by vás uspokojilo, co by vám udělalo radost, co by vás posílilo v té touze po tom postupu, po kterém vlastně touží celý táborský hokej a fanoušci? Za mě nějaká konzistentnost těch výkonů. Jo? Neměli bychom asi mít nějaký velký výpadky. Samozřejmě zápas Blbec se může stát, v té sezóně i takový přijdou. A bylo by hrozně fajn tyhle ty těžké zápasy, kdy ne všechno půjde tak, jak bychom chtěli, tak prostě zvládat. Jo, tam se ukáže opravdu ta síla toho týmu, že když to bude, nebude to všechno tak, jak bychom chtěli, tak ten tým prostě ten zápas stejně zvládne. A i když krkolomně, i když ne úplně hezky, tak prostě ho strhneme na svou stranu. Ale potom samozřejmě je to 39 zápasů k tomu, aby jsme se nachystali na ten závěr, který pak už musí být. Opravdu bez, jak se říká, bez ztráty kytičky a se vším pokrou vážností a dobře se na to nachystat připravit, aby ta hra už se pak ladila opravdu jenom v detailech a ta sezona byla taková, že nás nachystala velice dobře na to. Jakoby by to chtěl nějak doplnit, jak jste sám říkal, stačí vyhrát poslední zápas sezony? Určitě jsme byli šťastní, že jsme zvládli, budeme dělat pro to maximum, ale je to hrozně, ten čas je hrozně dlouhý, to znamená, že každý dobrý trénink, vyhraný utkání pro nás bude skvělý a je potřeba říct, že na nás opravdu každý ten tým se bude chtít ukázat. V tomto bude opravdu, je to Fechter lize Sparta Pardubice, v první lize Vsetín Poruba, tak hol ve druhé lize jsme to my. Víme to a vlastně se na to těšíme. V tomto sezóna bude strašlivě těžká pro nás, pro hráče, pro všechny, ale věříme, že je hezká s pěkným koncem. Pachovac. Tohle povídání se přiblížilo ke konci, ale na ledě to ve středu teprve všechno vypukne. Jakou pozvánku táborským fanouškům vystavíte? Co všechno v ní zazní? Určitě bychom je chtěli přilákat na atraktivní útočný hokej, ve kterém by z naší strany doufejme bude padat spousta branek, doufejme, že soupeři nám jich moc nevsítí. A ta atmosféra tady loni byla skvělá a bylo by dobrý v tomhletom navázat tam, kde skončila a opravdu strhnout všechny ty fanoušky, celé město k té jízdě, která na konci může být opravdu fenomenální. Já bych si přál, abych fanoušku chodilo co nejvíc, aby tvořili klukům tu atmosféru, aby v uvozovkách to pro ně ty domácí zápasy byly jako snažší. Diváci jsou opravdu naším šestým hráčem a minulý rok to tak bylo. Se na to hrozně těšíme a věříme, že všechno půjde tak, jak si představujeme. Povídali jsme si před sezónou s trenéry Jakubem Diofem, Richardem Lubem. Pánové, děkujeme moc, držíme moc palce, ať se ta sezóna vyvine tam, kam si všichni přejeme a ať se daří malé i velké věci. Děkujeme.